Ve svém životě se zhruba od roku 2000 zabývám zdravým životním stylem a psychologií vztahu. Prošel jsem nějakýma výcvikama, tréninkama, nějakou dobu jsem dělal terapie, psychoterapie, nějaké školení a tak. Takže tolik, co se týče mě tady v této oblasti. A já bych se rád dneska na této krátké 3/4 hodince podělil o informace, které jsem načerpal z výcviku s doktorem Savčenkem. A tady je jeho krásné motto. Psychologicky gramotný, duševně zdravý, emocionálně zralý člověk nemůže být ponížen ani uražen. Myslím si, že to je něco, s čím se setkáváme každý den. A dneska to bude spíše taková ochutnávka, protože to vlastně, co bych vám rád řekl, to je tak na víkendový seminář. A můj čas je dneska hodně krátký. Takže já bych začal otázkou, proč jste tady? Miloši, proč jsi tady? Stále informace čerpám. Proč? Protože chci od těch dalších lidí načerpat informace, které nemám. Co ti to dává? Sílu. Dobře. Dámy, proč jste tady dneska? Protože Ramisio má obrovský smysl a rozdávat lidem informace o tom, že můžou žít harmonii s přírodou a odklonit se od chemie a žít zdravě, pomáhat lidem rozvíjet jejich mysl, aby nečerpali jenom z těch špatných hodnot, potravin a podobně, a aby si to zdraví dali do pořádku. A jsem tady proto, abych tuto myšlenku šířila co mezi nejvíc lidí. To znělo moc hezky. A co vám to dává? Vám jako osobě? Proč? Obrovskou radost. A to se mi líbí. Ještě něco? No, jsem přesvědčena o tom, že kdyby Ramisio nebylo, možná to spoustu lidí neví, tak tam taky nebylo. Děkuju. Další otázka. Proč jste v Ramisiu? Protože to má smysl. Proč? Protože je to život. Ramisio je život. Všechno je život. Aha. A co vám to dává jako člověku? No právě ten smysl toho žití. A co vám to dává, když získáte smysl toho života? Co mi to dává? No tu radost, štěstí a prostě prožít ten život plnohodnotně a vědomě. Děkuju. Vladimíre. Tady, paní. Tvoji ženu se vám zeptat. Dobře, ty už jsi vymluvený. Tak se zeptáme tvoji ženy. Co tě přesvědčilo, aby si začala pracovat nebo žít Ramisio? Co bylo ten gombík, který byl stlačený? Tak přivedli mě produkty a vidím v tom svobodu. Aha, rozumím. A dobře, mluvíš o produktech a vidíš v svobodě. A teď moje otázka zní, co ti to dává? Setkávání se s lidma na stejné vlně a právě cítím v tom tu svobodu. Dobře, a teď se zastavíme u toho, co jsi řekla. Setkáváš se s lidma, cítíš tu svobodu a já chci jít ještě kousek dál, co to tobě dává jako tobě jako osobě. Smysl života. Posouvat tu svobodu dál, protože já ji v tom vidím. Dobře, a když děláš ty činnosti, co ti to dává? Uspokojení určitý. Ano, co ještě? Klid na duši. Nebo... Nevím. Neexistuje špatná nebo dobrá odpověď. Já jenom hledám to, co je zatím. Co ještě ti to dává? Zdraví? No, tu spokojenost prostě. Tu spokojenost, že posouvám tu myšlenku, že to má smysl, že se cítím svobodná tím, že můžu dělat to, co mě baví a
No, to... Dobře. Takže tu spokojenost, ano? Rozumím tomu správně. Dobře. Takže když jsme se teďka pár lidí zeptali, proč tady jsou a co je dostalo do Ramisia, tak v podstatě mě z těch odpovědí vyplynulo to, že je to štěstí, touha nějaká po informacích a tak dále. V podstatě můžeme sledovat, že za vším jsou emoce. Že zatím jsou ty pozitivní emoce. Ta radost, štěstí, uspokojení. Jo? A oni stojí v pozadí za vším, co my vidíme jako naše vize, jako nějaké, co chceme dělat za těma činnostma, které nás baví, nebo za těma věcma, které bychom chtěli vlastnit, tak za vším vidíme ty emoce. Jo? Tam je vlastně, to je to jádro pudla. A to tajemství, o které bych se s váma chtěl podělit, je, že všechno, co děláme, děláme s očekáváním pozitivních emocí. To je skutečně, jako bych řekl, jádro pudla všech našich činností. Protože my si myslíme, že pozitivní emoce nás učiní šťastným. A na úrovni toho, když se na chvíli zastavíte a začnete o tom takhle přemýšlet, tak zjistíte, že je to pravda. Protože když se zamyslíme nad tím, že krásný dům chceme, krásnou ženu, krásného chlapíka chceme, zdraví, šťastný děti chceme, dovolené chceme, ale to jsou jenom ty prostředky k tomu, aby jsme mohli načerpat kvalitní emoce. Je to tak? Můžeme se na tom shodnout? Že za pozadím je tohle? A teď se pojďme podívat, jaké máme zdroje kvalitních emocí. Tohle to je moje oblíbená otázka. Co si myslíte, že je nejrychlejším zdrojem pozitivních emocí? Ještě jednou? Jídlo. To je moc dobrá odpověď. Jak jsi na to přišel? Ty jsi mi to řekl. Takže příště bude vsuvka ti, co to ještě ode mě neslyšeli. A jaké z těch jídel dává nejrychleji pozitivní emoce? Sladké může být. Dobré, každý může definovat dobré a kvalitní různě. Takový, na který mají chuť ty lidi. Tak na který mají chuť, dobře. Já bych to zjednodušil, ať to nenatahujem. Vářené jídlo, přátelé. Teplé vářené jídlo vám dodá nejrychleji emoce. Jestli je sladké nebo slané, to je druhá věc. Ale z hlediska, to bylo zase na celý víkendový seminář o jídle, ale z hlediska toho jídla, když je někdo, tam se vzadu hlásí, ale vydrž ještě chvíli, z hlediska jídla máme vyzkoušeno, že i když je někdo raw foodist, jí živou stravu, tak on už nepotřebuje tak rychlé doplňování emocí. Nepotřebuje tak intenzivní, protože to už jsou jemně hmotnější energie a na tom živém. Nemusíme nad tím dlouho hloubat, ale když máme nějaké emoce, které nám nevyhovují nějakou situaci, tak dost často lidi se jdou najíst. Je to prostě velmi rychlý. Ten jeden z důvodů je i ten, že jste v klidu, nemusíte přemýšlet nad svými problémy a můžete se zaměřit jenom na to jídlo. Jo? A jaký je zdroj kvalitních emocí? Pojďme se zabývat druhou otázkou. Jaký je zdroj kvalitních emocí? Co si myslíte? Na mě se nedívá. Tak ty máš odpověď. Já mám jasno. No tak když máš jasno, prosím tě, řekni. Žena. To je hezké. Takže mám tomu rozumět vztah se ženou. Co? Vztah se ženou. Vizualizace všechno. To byla dobrá odpověď. To byla dobrá odpověď, jo? Vibrující. Takže když bychom to měli zjednodušit, tak můžeme říct, že zdroj kvalitních emocí, skutečně zdroj kvalitních emocí jsou kvalitní vztahy. Dobré vztahy. Protože když se podíváte na všechny ty různé další zdroje emocí, jako jsou auta, jako jsou adrenalinové sporty, jo,
tak, anebo i jenom třeba krásní muži a krásní ženy, které třeba vidíte, tak oni jsou sice zdrojem nějakých emocí, ale teprve až když s nima máte vztah a máte s nima dobrý, kvalitní vztah, tak tam čerpáte kvalitní emoce. A dostáváme se k tomu, že zdrojem nejkvalitnějších emocí je kvalitní partnerský vztah. Kvalitní partnerský vztah vám dodá nejvíce kvalitních emocí a není u toho potřeba si ty emoce doplňovat jinými způsoby. Prostě nějakými, já nevím, chodit na nějaký sport a být pryč z toho vztahu. Jo? To znamená, to, čeho se vlastně celý náš život dotýká, je snaha získat kvalitní emoce, získat pozitivní emoce. A každý se o to snažíme různým způsobem. A teď se dostáváme k otázce, co je to vztah. Protože dostali jsme se k tomu, že zdrojem kvalitních emocí jsou vztahy. A teď bych se rád zeptal na to, co je to vztah. Petře, můžu? Víc než jeden člověk, který má chuť být spolu. Mhm. Ještě něco k tomu, nebo je to všechno? To se potom právě rozvíjí podle toho, jak kvalitní je ten vztah. Mhm. Dobře, děkuji. Pani? Co ve vašich očích, co znamená vztah? Je to vzťah, je to viac ako jeden človek a hlavne je to vzťah s človekom, ktorý nás naplňa po každej stránke. Mhm. Takže to je vztah s druhým člověkem, který nás po každé stránce naplňuje. Ještě se půjdu zeptat tady. Ludko, co je to vztah? No, z môjho pohľadu je vzťah predovšetkým kontakt so sebou samým. Ak máme v skutočnosti vytvorený správny kontakt so sebou, máme vytvorený ten najzákladnejší vzťah k sebe samému. Potom vďaka tomu sa odvíja kvalita alebo rozvoj iných vzťahov voči iným bytostiam, voči iným veciam, voči všetkému vlastne okolo nás. To je môj pohľad na vnímanie vzťahu. Ano. Děkuju, to byla hezká odpověď. Já se ještě zeptám, to bylo moc hezké. Můžu se zeptat tvůj postoj, váš postoj na to, co je to vztah? Môj. Určite súhlasím s Ľudkou a v podstate sama to mám vyskúšané v svojom živote. Čím viac rozumiem sebe, čím viac rozumiem tej ceste, kto som a kam kráčam, tak tým viacej mám pochopenia k okolitému svetu a tým menej problémov hľadám v tých iných ľuďoch. Hľadám a nachádzam v iných ľuďoch a to mi prináša do života oveľa kvalitnejšie vzťahy ako do tej chvíle, pokým som rozmýšľala takýmto spôsobom. Děkuju, to jsou moc hezké odpovědi. A kdybych se ještě ptal řady dalších lidí, tak bych u většiny z nich našel ještě různé odpovědi. Každý člověk se na tu definici toho vztahu dívá svým způsobem. Nebudeme teď hodnotit, která se tomu blíží víc, která míň. A když to všichni takhle víme a máme nějaký názor na ten vztah, tak jak je možné, že obecně v celém tom našem životě je tolik rozbitých vztahů? Že rozvodovost je přes 50% v České Slovenské republice, v Americe jsem kdysi četl 80%, jo? A moje otázka zní, odkud pramení problémy? Protože když se podíváme na náš svět, tak on se skládá z řady částí. Kdybych to vzal jakoby ze dvou základních, tak můžeme říct, že se skládá z věcí, na které si můžeme sáhnout, které můžeme pojmenovat, ať je to košile, člověk, židle. A pak se skládá z těch mentálních věcí. Jo? To znamená z našich způsobů myšlení,
z našich přesvědčení, názorů. A kde si myslíte, v které sféře se generuje více problémů, které způsobují špatný vztah? V těch hmotných věcech nebo v těch mentálních, emocionálních? Mentálně, emocionální? A v jakém poměru byste si tipli? 100 ne, ale tak 90. To už jsou pokročilé uživatelky, takže to je těžké tady dávat tyhle otázky. Ale zhruba 90% toho, co způsobuje naše problémy, tak je z té mentální emocionální sféry. A proč? Když si vybavíte, když jste byli naposledy na svatbě, a ten farář nebo kdokoliv ten oddávající dost často používá větu budete spolu v dobrém i ve zlém do konce života, když to mluvím tak zjednodušeně. A vlastně ten, kdo se oddává nebo nechává oddat, tak slibuje něco, co vůbec neví, jak udělá. On prostě neví. Mu řekli, miluješ toho člověka, budeš s ním v dobrém i ve zlém do konce života. Bodka. Jak to uděláš, hochu, život tě naučí. Jo? Nenaučili nás to ani ve škole, nenaučili nás to ani rodiče a v podstatě, já jsem to taky zažil a trvalo to 18 let a taky jsem nevěděl vůbec, do čeho jdu a jak to budu dělat. Jo? To znamená, oni nám neřeknou, jak se to dělá a ten důvod, proč my nevíme, jak to dělat, je to, že každý člověk je, jak bych to řekl, má jiné zkušenosti, má jiné pohledy na život, prošel jiným způsobem vzdělání, jinýma zkušenostma v rodině a v tu chvíli, když se vás zeptám, co je to vztah, tak u každého člověka najdu jinou odpověď. Když se vás zeptám, co je to láska, opět najdu u každého člověka jinou odpověď. A pokud se setkáváte s člověkem, který má jiný názor na vztah než vy, to znamená, k tomu vztahu přistupujete různým způsobem. Jo? Nebo přistupujeme. A to je to, oč tady jde. Že my víme přesně, představte si situaci, že dospějete, chcete si koupit auto a co řekne stát? Stát řekne, hochu, jestli chceš jezdit autem, musíš mít řidičák. To znamená, jdeš do školy a učíš se pravidla. Značky, pozemní značky, různé testy, aby člověk, když vejde s autem na cestu, neudělal žádnou nehodu a nikoho nezabil. To znamená, než nám dovolí jezdit s autem, my dostáváme tvrdou přípravu, aby jsme to zvládli v pohodě. Ale vztahy, jak jsem říkal předtím, na svatbě vám řeknou do konce života prostě budete spolu a nic vás nerozdělí, v dobrém i ve zlém, ale už vám neřeknou, jak to máte udělat. A problém je v tom, že díky tomu, že nejsou zadefinované pojmy v té mentální sféře, jsou zadefinované pojmy v té fyzické sféře. Víme, co je to mobil, co jsou to hodinky a tak dále, k čemu to je, ale mentální emocionální sféra není zadefinovaná a proto je tak těžký mít kvalitní vztahy. A k tomu, aby to bylo možné, je dobré vědět, jaké jsou definice jednotlivých pojmů. A správná definice obsahuje návod, co dělat. A k tomu, abychom byli schopni vydefinovat, jaká je definice vztahu, co je to vztah, tak nejprve bychom se mohli podívat na to, co je to člověk. A otázka zní, z čeho se skládá člověk? Půjdu trošku dozadu. Z čeho se skládá člověk? Můžu se vás zeptat? Je to tělesná schránka z masa a kostí. Paráda, výborná odpověď. Ano, je to tělo. Z čeho dalšího se skládá tělo? Člověk, pardon. Aťko, nebo Dražko, promiň. Z čeho se skládá člověk? Tělo už máme, co dál? No, ještě z myšlenek. Paráda, mysl, skvělý. To znamená, máš náš biopočítač, naše přesvědčení, názory. Zní tady duše, souhlasím. Duše je taky součástí člověka, ano. No, z vibrací se už skládá všechno. Jo? Vibrace jsou nadřazené všemu. Z vibrací se skládá i tělo, i mysl. To všechno obsahuje vibrace. V podstatě všechno v našem hmotném světě se skládá z vibrací. Ale
My to pro účely dnešní přednášky hodně zjednodušíme, to znamená, já o duši jako takové tady v této chvíli jako nemluvím, ale určitě je součástí toho těla, toho člověka. A co ještě třetího byste viděli jako součást? Vědomě to je jako ta mysl. Já se dneska pohybuju na jednoduché úrovni. Ano? Ty jsi chytrá. To je dobré. Tady to je skvělý, protože to vypadá, že víte, o čem se mluví. To znamená energetická struktura. Energetická struktura našeho těla, která způsobuje, kolik máme životní energie. Jak moc jsme aktivní nebo pasivní. Děkuju za tu odpověď, bylo to moc hezké. Takže je to tam. Takže pojďme si rozebrat vlastnosti těla. Jaké můžou být vlastnosti těla? Abych se neptal pořád těch samých. Může být silné, slabé, tlusté, tenké, pevné. No to bylo hezké. Ano, se vším souhlasím. Jo? Takže to jsou vlastnosti těla. Může být krásné, vycvičené. Jaké máme vlastnosti mysli? Biopočítače. Zeptám se tady paní, jaké jsou vlastnosti mysli? Mysl, někdo může být lehkomyslný, někdo může být zase sebevědomý, slabomyslný, jako labilní tady v tom myšlení. Mm-hmm. Někdo může být až chytrý, jak je silný v mysli. Aha, děkuju, moc hezké odpovědi. Ano. Někdo může být veselý, smutný. Jo? To znamená, to jsou vlastnosti mysli. Je to důležité pro náš vztah. Jaké jsou vlastnosti energetické struktury? Energetická struktura, vlastnost. V rovnováhe alebo v nerovnováhe, teda v plynutí alebo v zabrzdění. Mhm. Tomu rozumím. A ve vztahu teďka k člověku. Jak může člověk, jakože má energetickou strukturu, tak jeho vlastnosti ve smyslu chování, když má nedostatek nebo dostatek energie? No, mrtvý alebo živý. Taky. Odpověď. A dál? Ale myslíme, čím v životě. Ano. Ona spala. No. Vlastnosti energetické struktury. To je o rychlosti. Ano. O rychlosti čeho? No a je celkově, jako, jak ti to pálí, jak ti to... Jak ti to pálí, to už je mysl. Tak ale energie, jako, či si akčný vo veľa... Ano, správně, no. V smysloch svojho těla, alebo potom si laxný a pomalý a... Úplně přesně, ano. Jo? Dobře, to znamená, proč já se takhle ptám? Je to proto, aby to nebyl jenom nějaký suchý výklad, ale tím, že vlastně zadávám otázky, tak my jsme nuceni přemýšlet nad tím. Jsme nuceni hledat ty vlastnosti toho člověka. Takže tělo, hezké, krásné, povislé, vycvičené, mysl, chytrý, bystrý, smutný, veselý, energetická struktura, plný energie, vitální, anebo naopak bez energie, říkáme tomu ležící pivoterapeut, jo? Na gauči, sleduje seriály, na nic víc nezbyde energie. A toto, přátelé, proč se o tom tak bavíme? Protože vlastností člověka je něco, čím my neustále komunikujeme. My neustále komunikujeme 24/7 vlastnostmi nás jako člověka. Naše tělo, když je krásné a vycvičené a přijdete do kontaktu s jiným člověkem, tak on se na vás dívá a říká si, ten by stál za hřích, nebo ta by stála za hřích. Jo? Už vás to prostě přitahuje. Na úrovni biologie se vám to tělo líbí a chcete s tím člověkem komunikovat. Chcete se s ním bavit. Říkáte si, tam ta komunikace může být zajímavá. Přijdete blíž a začnete skenovat vlastnosti mysli. To znamená, dáte se do řeči
a začnete zjišťovat, tak co, jaké máme počasí, to je taková neutrální otázka, že jo, jdete dál a zjišťujete, jestli je ten člověk veselý, jestli se s ním dá komunikovat, jestli má nějaký všeobecný přehled, anebo to bude nějaká hruška, kterou kde ji postavíte, tam ji najdete, jo. To znamená, my vlastně neustále komunikujeme tělem, myslí a potom energetickou strukturou. Všechny tyhle skény děláme jednak podvědomě, neustále, při jakékoliv interakci a daleko intenzivněji to ještě probíhá v období vyhledávání partnera, kdy my toho partnera jako brutálně skenujeme na všech úrovních, jo? A testujeme, abychom zjistili, jaké jsou jeho vlastnosti jeho těla. Jak už se oženíte nebo vdáte, žádný farář nepřijímá reklamaci. A pak si ještě uděláte dítě, to je kotva, druhá kotva je materiální a pokud máte ty dvě kotvy, tak teprve potom vylezou bubáci ze skříně, to znamená ty naše strachy, závislosti, obavy, domněnky a jsme nuceni v tom vztahu žít a řešit to. Jo? Takže proto se o tom bavíme, aby jsme si takhle jako jednoduchým způsobem dokázali představit, o čem je ta komunikace, o čem je ten vztah. A my, když chceme mít lepší komunikaci, tak je dobré si toto uvědomit a podíváme se na definici. Vztah je sdílení vlastností těla, mysli, energetické struktury, tu a teraz, ako hovoria Slováci, hej, tady a teď, plus dohoda a výměnný obchod. Takže něco praktického, přátelé, jo? Jak to je? Já ti namasíruju nohy a ty? Půjdeš do hospody. A máme hned 2 dny volna. Je dobré si uvědomit, přátelé, že vztah vzniká jenom v okamžiku, když jste tady a teď. Když jste online s tím člověkem. Když spolu mluvíte. Ve chvíli, kdy na základě komunikace vznikl nějaký stav mysli, že třeba toho člověka milujete a jste z něho nadšení a vy nejste spolu, tak vy nejste ve vztahu. To jsou vzpomínky na vztah. To je důležité si uvědomit. Jo? To je minulost. V přítomném okamžiku nemáte vztah, protože on je pryč. To je pádnej důvod, že? To zkusím říct, no. To jako, projde ti to? Byla jsi pryč, Zlatíčko, tak teď jsme byli bez vztahu. Něco se stalo, ale prostě nebyli jsme ve vztahu. Dobrý, ty můžeš to zopat, nás to nahraju. Si mě zavoláš a já budu ten, na koho půjdou všechny ty blesky. Takže vezmeme to v praktickém partnerském vztahu, jo? To znamená, když už víme, co je o tom těle, že jsme vyhodnotili toho partnera, že jeho vlastnosti těla, bioprocesoru a energetické struktury nám vyhovují, takže jsme spolu, zakotvili jsme se. A teď už jsme v tom manželství nebo na té hromádce, jak se to říká, jo? A teď přichází jako ten život bez pozlátka, že jo? Protože se dostáváte do těch situací, které už jsou jako kritičtější někdy. Přichází, když já odcházím. Takže trvale bez vztahu. Prostě se míjíte ve dveřích a nestihnete vztah budovat. A vlastně dochází k situacím, kdy vy musíte řešit nějakou operativu. Takže tam přichází dohoda. Dohoda ve smyslu, hele, pojďme se dohodnout, že já se budu starat o auta, aby jsme to měli zabezpečený, vysávat, pneuservis a tak dále. A ty, miláčku, pojďme se dohodnout, že ty lépe vaříš, tak budeš vařit. Jo? To jsou všechno příklady dohody. Je to prostě dohoda. Oba dva se dohodnou na tom, co je pro ně, jak bych to řekl, lepší možná bych řekl, co dělají raději a v tom jedou. Jo? Potom může být výměnný obchod. Tady už se dá lecos zobchodovat, ale on je skutečně nedílnou součástí každého vztahu. Já vidím, že tady občas někdo kýve hlavou, že obchod není součást vztahu, ale je, přátelé. Je to na úrovni podvědomí vždycky obchod, protože
pokud ten člověk má nějaké vlastnosti, které vám nevyhovují, protože ne vždycky se vám stane, že ten člověk celý život bude mít nějaké vlastnosti, které se vám budou 100% líbit. Ale každý z nás má tu svoji stupnici toho, co nám vyhovuje, co nám nevyhovuje, a my vevnitř v sobě obchodujeme s tím člověkem. Že ten člověk má vlastnosti, které nám nevyhovují, ale vlastnosti, které nám vyhovují, převyšují. To znamená, vnitřně v nás probíhá obchod. No, sice chodí každý týden do hospody, ale je skvělej v posteli. Je to obchod. Jo? Prostě ta postel přebila tu hospodu. Jo? Takže vlastně my na úrovni vnitřní komunikace neustále obchodujeme v tom vztahu a děláme takové svoje vnitřní rozhodnutí a základní předpoklad toho je, že ten bonus toho, co z toho vztahu dostáváme v tomhletom pojetí, převyšuje to, co do něho dáváme. Ve chvíli, kdy se to otočí, tak už začíná takzvaná doutnající nespokojenost a začneme přemýšlet o tom, co bychom v tom vztahu udělali jinak, aby to začalo zase fungovat. Jo? A nebo se začneme použít po někom jiném, což je ta horší varianta. Pak přichází, to byl ten obchod, to byl ten obecně obchod, pak je ještě výměnný obchod, ve smyslu tomu, že já přijdu a řeknu, miláčku, já bych si dneska dal krevety, ale já je neumím udělat. Prosím tě, udělej na večeři krevety a já ti za to namasíruju nohy. Rozumíte tomu? To znamená, my máme nějakou potřebu něčeho, co nejsme schopni sami sobě dát, anebo kdybychom si ty krevety udělali, mohly by být spálený a tak dále. Prostě požádáme svého partnera o to, aby nám to dal a my mu za to něco nabídneme. Je to naprosto férový výměnný obchod. Jo? Musím říct, že tyhle ty věci se netýkají pouze partnerských vztahů, ale je to obecně ve vztazích mezi lidmi. Se svými dětmi, se svými kolegy v práci taky neustále obchodujete, taky na úrovni mentální, taky vyhodnocujete a zjišťujete, jak s ním fungovat, s tím člověkem. Jo? To znamená, vztah je sdílení vlastností tady a teď, dohoda a výměnný obchod. Jedeme dál. Znalost definicí zamezuje tvorbě komunikačního odpadu. Co je to komunikační odpad? Neporozumění, domněnky, posuzování, zloba, závist, lítost, pocit viny, křivda, manipulace, agresivita. Ještě bychom našli určitě další výčet, ale to, co bych tím chtěl zmínit, že když my máme každý jiný pohled na tu mentální sféru, jo, mohli bychom se ještě bavit o tom, co je to láska. To bychom teprve zjistili ty rozdíly v tom, jak to člověk vnímá. Jo? Vztah je ještě jakž tak v pohodě. Ale když začneme mluvit o lásce, zjistíte, že každý máte úplně jiný pohled. Jo? To znamená, pokud máme zadefinovanou tu mentální sféru, víme, co je to láska, co je to pravda, lež, tolerance a tak dále, mohl bych pokračovat, těch definic je celá řada, a máme na to jednotnou definici, tak najednou my víme, co máme dělat. Protože každá správná definice v sobě obsahuje návod. To znamená, znalost definicí zamezuje tvorbě komunikačního odpadu. Když jsme mluvili před chvilkou o tom, že vztah je sdílení vlastností tady a teď, plus dohoda a výměnný obchod, tak my najednou víme, co máme dělat v tom vztahu, aby byl dobrý. Každý chceme pro sebe to nejlepší. Pokud jsme dostatečně uvědomili, tak to nejlepší chceme odevzdat i tomu druhému. Takže když budu chtít, dotknu se teďka partnerského vztahu, mít krásnou ženu, tak s velkým pupkem ji asi moc neuspokojím. To znamená, chci mít nádhernou ženu a proto chodím do fitka. Po 7 hodině večer nejím. Co nejvíc živé stravy. Jo? Ona chce mít taky krásného chlapíka, nechce žádného pupkáče, tak si taky kouká po nějakém hezkém. Takže děvčica chodí na kalanetiku, jezdí na kole, běhá. Rozumíte? To znamená, co chceme dostat, to dáváme. Tady je důležité si uvědomit ten zákon toho vesmíru, co dáváš, to dostáváš. To znamená, pokud samozřejmě existují páry, kde uvidíte krásnou ženu a pupkatýho chlapíka. Jo? To existuje.
Jenže my dneska nemáme možnost se zabývat celou, jak bych to řekl, anatomii vztahu a celou anatomii partnerského vztahu, protože tam ještě to můžeme definovat v různých úrovních. Mentální složka, finančně ekonomická, komunikační složka a tak dále. To je celý víkendový kurz, no spíš tak 4 víkendové kurzy. A to znamená, vracím se zpátky, i v těch klasických mezilidských vztazích sdílíme všechny svoje vlastnosti. Se svými kolegy v síti taky sdílíme svoje vlastnosti. Mluvíme spolu, taky chceme se dívat na krásné svoje kolegy, tak jim dáváme taky pozitivní emoce, snažíme taky ze sebe dát to nejlepší a očekáváme taky od nich to nejlepší. A teď jsem to vypnul. Takže správné jednotné definice v té mentální sféře všech těch věcí, které jsem říkal, pravda, lež, tolerance, vztah, láska, všechny tyhle ty definice jsou platné pro všechny lidi všeho věku a na všech místech. To je základní předpoklad pro kvalitní definici. Aby to nebyl paskvil. Ona musí prostě fungovat pro děti i pro dospělé. Obsahují v sobě návod, co dělat a způsobují porozumění a kvalitní vztahy. Protože ve chvíli, když my víme, co je to vztah, tak se podle toho chováme, jednáme a přestáváme produkovat takzvaný komunikační odpad. To, co jsme se před chvilkou bavili. Pojďme se teďka podívat na 10 položek vztahu. Protože každý vztah je o výměně. My si mezi sebou dáváme řadu položek a v partnerském vztahu je jich 10, v běžném vztahu je jich o trošku míň. Pojďme se podívat, jaké to jsou. Takže, myšlenky. Myšlenky jsou velmi důležité, přátelé. Neustále si předáváme myšlenky. A to, co z každého vztahu chceme dostat, jsou kvalitní myšlenky. Chceme pozitivní myšlenky. Chceme se radovat ze života. Když já k vám přijdu a řeknu, dneska to stojí za houby, no tak budete mít z toho radost. Řeknu, co ty za blbce, jako tady ještě mě ani nepozdravil a už tady jako přináší komunikační odpad. Jo? Já k vám přijdu, nebo kdokoliv k vám přijde a vy chcete slyšet, nazdar mistře, dneska je tak krásný den. Co spolu vyvedem? Jo? Prostě chcete tam mít ty kvalitní myšlenky a kvalitní myšlenky u nás způsobují kvalitní emoce. Takže jsou velmi důležité myšlenky a proto jenom tak to tady shrnuju, aby jsme se zamysleli nad tím, jaké myšlenky ze sebe pouštíme, o čem mluvíme, čím chceme inspirovat dalšího člověka. A ty myšlenky souvisí i s emocema. To znamená, další položka, která vyplývá z komunikace, je, jaké emoce způsobuje naše chování, naše jednání, naše komunikace. Takže to je velice důležité hlídat si, jaké emoce způsobujeme druhým člověkem. Když přijdu a zase řeknu, dneska prší, Ježíš, co budeme dělat, no tak už to zase začalo, že? Ale když přijdu, tyjo, byl jsi dneska venku? Jsem byl v té trávě, na boso, pršelo a já na boso jsem se radoval ze života. Tak si tomu zařeknete, co je to za blázen, ale máte pozitivní emoce. Jo? Takže je velmi důležité nad tím přemýšlet, jaké myšlenky, jaké emoce si předáváme navzájem. Ať je to rodina, ať jsou to vaše děti, ať je to práce. Jo? Vždycky hlídejte tyhle ty věci. A tyhle ty věci souvisí i s našimi pocity. Protože všechny ty myšlenky a emoce způsobují pocity, které vytváříme v druhých lidech, které si předáváme. To znamená, je dobré si hlídat a sledovat, jaké pocity naše chování způsobuje v druhých lidech a zároveň si hlídat, jaké chování druhých lidí způsobuje v nás pocity. Protože my jako homo sapiens se od zvířat lišíme tím, že máme dar svobodné volby. My jsme tady na planetě z hlediska těch bytostí, které jako běžným okem vidíme, tak jsme jediný druh, který má svobodnou volbu. To znamená, my se můžeme rozhodnout, pokud někdo v nás vzbuzuje dobré myšlenky, emoce a pocity, že s ním budeme a budeme spolu trávit více času, anebo se můžeme rozhodnout, když to není to, co bychom chtěli, že ho vyměníme za někoho jiného. Prostě půjdu do jiného prostředí a půjdu se bavit s někým jiným. A nebo může ještě přijít to, že mu to tak jemně řeknu, hej mistře,
miluju tě, prosím tě, ale buď takový pozitivnější, jako prostě tady mi nemusíš říkat o svých starostech. Pojďme se zaměřit na to, buď jak ty tvoje starosti vyřešit, anebo pojďme se zabývat něčím, co hezkého zažíváš v životě. A o tom se pojďme bavit. Protože čím více se zabýváme tím, co je pozitivní, tak tím stoupá naše energie, tím stoupá naše energetická struktura. A když máme dobrou náladu, tak chceme věci dělat. Chceme vyrazit na kolo, chceme na šlapadla, že jo, na přehradu, na prýgl třeba. A to znamená, my chceme, když máme dostatek pozitivních emocí, tak to způsobuje, to je jak sněhová koule, když se valí z kopce. Ona způsobuje další pozitivní emoce. A my to řídíme. My prostě chceme být s těma lidma, s kterým nám je dobře. A to je to, co jsem se ptal na začátku. Proč jste v Ramisiu? Proč jste tady? Já jsem tady nepřišel proto, abych si s váma pokecal, i když, abych pravdu řekl. Ve mně to vzbuzuje obrovské pozitivní emoce. Jak když tady přijdu a můžu se s váma objímat, jste kluci nebo holky, kdybyste věděli, jak dlouho jsem se to učil. Rok jsem se učil objímat. Jsem dělal rejky, všichni rejkisti se objímali, já říkám, blázni. Já si podávám ruku celý život, nebudu se objímat. Rok to trvalo. Dneska, když přijdu k někomu, koho mám rád, tak nemám chuť mu podat ruku. Prostě hned on nabízí ruku a říkám, dávaj. Jo? Prostě se obejmu s ním. A já z toho, my se tomu řechtáme samozřejmě, a čerpám z toho pozitivní emoce. Řadu pozitivních emocí. Proč si myslíte, že... Jaká? Oběť je přirozená záležitost. Jo, to nás... Ve škole nás to neučí zase. Nejde naučit. No. A to znamená, všechno vlastně, co v našem životě děláme, tak my tam hledáme ty emoce. Jo, my je fakticky jako podvědomě hledáme ty pozitivní emoce. Já vám řeknu ještě jedno velké tajemství. To, že já tady před váma můžu stát a můžu o tom mluvit, pro mě jsou to obrovské emoce. Kdybyste viděli, jak ty endorfiny stříkají tady všude, jako, jo? Že jsem úplně nadšený z toho, že můžu s váma sdílet něco, co jsem se za svůj život naučil. Protože já mám znamení blíženec, to je komunikátor, prostě předává informace a ve mně to způsobuje obrovské emoce, pozitivní, že se s váma můžu o tom bavit. Nemusíte vůbec souhlasit s tím, co já říkám, ale vychází to z hloubí mojí duše, z hloubí mého poznání, protože mám za sebou 18 let nefunkčního partnerského vztahu, když to zjednoduším, kde jsem taky na začátku udělal nějaký slib a nevěděl jsem, jak ho dodržím. To znamená, mě to od toho roku 2000 nutilo poznávat vztahy, studovat to, chodit prostě k mentorům, k lidem, kteří se tím zabývají taky roky, k doktorům, k psychologům a tak dále, k různým spirituálním učitelům a poznávat, jak to funguje. A když už jsem to poznal, tak je pro mě obrovskou radostí to předávat dál. Takže moje myšlenky v této chvíli jsou úžasné, za mě tedy vzbuzuje to ve mně obrovské emoce a mám z toho skvělé pocity. A to způsobuje energii. Jestli sledujete retoriku toho, jak já mluvím, tak na začátku, když jsem mluvil, jsi takový trochu roztřepanej, ne? Tady tolik lidí, uvidíme, jak to bude, ne? Teďka, jak už jsem se rozjel, tak z intenzity mého hlasu vidíte, že mám dostatek energie, že mě to baví, že jsem nadšený. A to jsou všechno důsledky tady těch věcí. Pozitivní myšlenky, emoce, pocity, dostatek energie. Jo? To znamená, i ve své kolegy v práci hledejte podle tohoto způsobu, že s něma můžete takhle komunikovat. Své partnery hledejte tímhletím způsobem. Testujte je, ale zároveň, co chci dostat, to chci dát. To znamená, sami sebe neustále držte na těchto myšlenkách a na těchto informacích, jako jak máte vědomě zlepšovat kvalitu svých vlastností. Protože prozradím vám jednu věc. Vrána k vraně sedá. Jo? To je velmi důležité si uvědomit, že když jsem pozitivní anebo radostný a chci se posouvat dopředu ve svém životě, takoví lidi se kolem mě seskupují. Pokud jsem gaučový pivoterapeut, no tak se takovej člověk ani o mě neotře. Jo? To znamená, pokud chcete, když to, jak bych to řekl, převedu třeba na Ramisio a na budování týmu, tak dělejte ty vztahy, dělejte tu radost v té síti, setkávejte se s těma lidma, vytvářejme ty vztahy, protože na začátku, když jsem se ptal lidí, proč jste v Ramisiu,
tak kdybych to hodně zjednodušeně shrnul, všichni tady jsou kvůli emocím. Všichni. Protože každý v konečném důsledku chce ty pozitivní emoce, ale hledá cesty, jak je dostat. Někdo přes auto, někdo přes barák, někdo toho, že si ho žena bude vážit, někdo a tak dále a tak dále. Jo? To znamená, do Ramisia pravděpodobně přišlo několik lidí, kteří měli zdravotní problém a bylo jedno, kdo jim dá ten produkt, který jim zlepšil to zdraví. Oni chytli emoce přes to zlepšení zdraví. Ale kdybychom se zamysleli, a na to dneska není fakt jako čas, tak bychom zjistili, že je ještě velmi důležité, kdo nám ten produkt nabídl a jakým způsobem. Jo? To znamená, jaký vztah jsme spolu navázali a jaké emoce u toho bylo. Protože když mi budou stejný produkt nabízet zamračený mručoun nebo veselý chlapík, no tak si rozhodnu pro toho veselýho chlapíka, protože s ním bude sranda. Tam ještě pozbíráme hromadu emocí. Jo? To znamená, to je velmi důležité o tom takhle přemýšlet. Jedeme dál. To, co už se ale dneska v běžných vztazích moc nepodporuje a taky nás to neučí a řada z nás nezažila dotyk matky. Jo? Je to něco, co se v naší společnosti moc jakoby nepodporuje, v mainstreamu myslím. Každý si hlídá ten svůj osobní prostor a když už se vás někdo dotkne, tak už to, pokud to není trošku uvědomělý člověk, bere už jako útok. Ale já vám můžu říct, dotek je úžasný komunikační nástroj. Samozřejmě v běžné komunikaci musíte sledovat, koho se můžete dotknout. Je to už hodně intimní věc, ale pomáhá to dát najevo, vnímám tě, jsem tady s tebou, mám tě rád. V partnerském vztahu samozřejmě dotyk, pokud máte partnery, dotýkejte se, dělejte to. Je to daleko víc než slovo. Stačí mlčet a dotknout se. Uvidíte, co to udělá v tom vztahu. Je to velice silný komunikační nástroj, ten dotek. Kdo řekl, co řekl? Můžeme spravit seminár o dotyku. Seminář na objímání? Povedeš ho. Michale, povedeš ho. Takže dotek, pohlazení. Přátelé, pohlazení je velice blízké doteku a co se týče třeba partnerských vztahů, tak je dobré si uvědomit, pokud se partneři sebe navzájem nedotýkají a nehladí se, pravděpodobně dotýkají a hladí jiného člověka. Jo? Je to velice silný nástroj pohlazení. Vy, kdo jste matky a otcové a máte ještě malé děti, dotýkejte se a hlaďte. Dotýkejte se a hlaďte. Nejsem schopen to dostatečně zdůraznit, ale dělejte to. Já třeba si nepamatuju, kdy mě by se matka dotkla a pohladila. Nevím, jestli to dělala, ale bytostně mě to jako dítěti chybělo. Jo? Jedeme dál. Teplo. Já vím, že už nám čas tlačí. Už to teďka zrychlím, 2 Minuten, bitte. Ja, gut, fantastisch. Jo. Also, teplo. Byl právě dotek medúzy. Takže, teplo. Jsme později začali, bohužel. Prostě nemůžu to sfrknout, aby to mělo smysl. Takže, ale už jsme u konce, přátelé, to je poslední slide, jako jo. Vážně? Emoce. Ale je třeba načerpat emoce, no. Rozumím tomu, přednáška není dostatečně emotivní, brzo bude příležitost je doplnit. Tak, teplo. Přátelé, teplo, s tím se myslí péče. Teplo je péče. Je to většinou doména žen. Samozřejmě i muži pečují. To ještě bychom se dostali k definici lásky, kde zjistíte, že láska, když to hodně zjednodušeně řeknu, je obdiv a péče. Jo? Láska, jednoduchá definice lásky, obdiv a péče. Koho obdivujete, o toho chcete pečovat. Jo? Platí i ve vztahu k dětem, platí i ve vztahu k partnerům. Jako manželským a platí i ve vztahu běžným. Prostě nějaký váš přítel, donesete kávičku, jo? Chcete mu udělat dobře, pečovat o něho. To znamená, teplo je péče, to znamená, i ve vztahu pečujeme o druhé lidi. Další, světlo. Samozřejmě, přátelé, já to beru dneska letem světem, protože fakt je to víkendovka, aby jsme se tady v tom trošku více zorientovali, ale chtěl bych vám dát takovou ochutnávku, co ještě tady můžete všechno zažít. Jo? Světlo, přátelé, to je
spíše doména mužů, ale i řada žen má světlo. A to je kreativita. To je to, čeho chceme v životě dosáhnout. Jaké máme ideály, kam chceme dojít. A určitě znáte řadu mužů, kteří hýří světlem a mimochodem, to je to, co ty ženy dovádí úplně k úžasu. Všechny ženy chcou mít muže, který mají světlo. Protože je něco, co je inspiruje a ty ženy za to, že on mají světlo, oni jim dávají teplo. Je to taková symbioza. Samozřejmě i ženy, které mají více ideálů a tak dále, známe různé učitelky, lektorky, spirituální učitelky, které jsou jako hodně na výši a oni mají prostě tu roli v tomto životě být tím světlem. Ale musí si držet to teplo, protože pak už je to světlo je spíše mužská energie a i u žen a u mužů je potřeba si to hlídat. Muži, dbejte na to, abyste měli více světla a méně tepla a ženy dbejte na to, abyste měli více tepla a méně světla. Jo? Protože ono to je monáda, to se prostě doplňuje. To už by bylo na další půl den. Důvěra. Pokud máme všechny tyhle ty položky, tak ono to způsobuje důvěru. Jo? Důvěra se buduje časem. To platí hlavně v partnerských vztazích. Znám taky pár lidí, kteří do týdne, když se s někým seznámí, skončí spolu v posteli, když se s ním bavím za 2 měsíce, už má zase jinou. Jo? A to znamená, důvěra nebyla vybudována. Je to prostě přelétavě na úrovni instinktu a tak dále. A důvěra se buduje neustálým postupným poznáváním toho druhého, vlastností toho člověka, jak se chová v určitých kritických situacích a tak dále. Není to jenom v partnerských vztazích, ale obecně ve vztazích, prostě důvěra. Jsou tam všechny ty vlastnosti, které předtím byly. Důvěru je třeba budovat uvědoměle. A poslední, tam vidíte všechno. V tom sexu je všechno. Pozitivní myšlenky, emoce, pocity, energie, dotek, pohlazení, teplo, světlo, důvěra. Sex je top. Jo? Samozřejmě jenom v partnerských vztazích doporučuju. Bylo mi ctí. Děkuju vám.